Ale co s těma rybama je dneska už? Chápeš to? Dost urval? Ne, vyhák se. Takže dobré ráno. Máme nějakých 6 hodin ráno. S Patrikem jsme včera šli spát si nějak v 1 večer. Ještě jsme chvíli s Patrikem pili, respektive trošku jsme oslavovali, nic hroznýho, ale já jsem upřímně rád, že dýchám. Jak jsem dlouho nepil nic, kromě vody. Včera večer se podařila ještě jedna jízda. Z toho bohužel taky nic nebylo. Prostě to rozjel a spadnul z háčku jako obvykle. Jak můžete vidět, Páťa si mi ustlal tamhle do člunu, že očividně neměl karimatku, takže to zabalil do člunu. No a já půjdu Patrika pomalu zbudit a my si pak řekneme, až se probereme, jak budeme dneska pokračovat. Dneska je poslední den, druhý den a zkusíme udělat nějakou změnu, třeba přijde i ta ryba. Tady mám pro Páťu připravenou kávu udělanou. Ráno musím říct, že je nádherný. A tak, takže vy to uvidíte ve střihu. My se jdem tak ještě na hoďku probrat. Je to? Jo. Ty vole, to jízdá jako kráva. Jo, je tam. Musí ležet. Ačo, potřebuji, aby si vzal tamhle podběrák. Budeš mi ho vyháčkovávat, jo? Teda navedu tě ho do podběráku. Vole, konečně první ryba. Nice, krásný kapřík, ty vole. Prcek. Jak bojuje. Pojď. Když se ti ho podařilo podebrat. Nice. A dej ho do podložky. Počkej ještě chvíli. Dobrý, nech ho takhle nakryt. No, nic neudělám. Ty vole, konečně první ryba, kámo. Nice. Tak. Uviň. Ty vole, mu to nejde vůbec vyndat z té pusy. Tak, nádhera. Tak, počkej. Tak jo. Konečně první ryba. Nádherný kapřík. A jdeme ho pustit, kamaráda. Nádhera. Takže my se blížíme už ke konci výpravy tady s Páťou. No a jelikož rybí aktivita byla skoro nulová, tak jsme se s Páťou rozhodli, že zkusíme splávek. Jelikož jsme se koukali, tak tady u břehu je spousta rybiček, i větších, i menší cejní. No a jelikož tady máme s Páťou zbytek chleba,
tak jsem Páťovi navázal prut na splávek a Páťa si vyzkouší poprvé chytat na splávek. Takže, Páťo, vem si chlebík nejdřív. Vem si zbytek chleba celý. Nebo spíš si vem půlku nejdřív, radši. Takže odlom si půlku. Tak. Půjdeš tamhle k vodě a namočíš si ho. Ne hodně, jenom ho tam prostě pocákáš. A uděláš si z chlebíku takový těstíčko. Tam nezahuď, znáš se. Tak. A promačkej si to v ruce, dokud ti z toho nevznikne takový těstíčko. Tak normálně si ho promačkáváš, až si ti z toho udělá taková koule. Ukáž? No, dejme tomu klidně tu kurku, ta kurka bude taky dobrá. Teď si z toho uděláš takovou malou kuličku, kterou píchneš na háček, jo? Že si z toho prostě odebereš kus toho těsta, ne velkou kouli, jako si děláš teďko, ale prostě si už díbneš, jo, kousek kuličky a tu si dáš tady na navázaný splávek. To je moc, ještě půlku si vem z toho. Jo, takhle. Z toho si už moulej samozřejmě nějakou pevnou kuličku, ať se ti to hned ve vodě nerozpustí. Klidně si tady trošku výš ještě tu nástrahu. Tak ať ti kouká ta špička toho háčku, ať se prostě píchne, když to sežere. No, dejme tomu, dobré, hele, děláš to poprvé, nikdo ti za to hlavu neutrhne. Tak, teď si vezmeš ten prut, Páťo, než mi ho zlomíš, za to tě zabiju. Tak. Trošku si potáhneš vlasec dopředu, za vlasec si ho chytneš, co máš u navijáku a potáhneš si ho dopředu. Ještě můžeš. Tak, a teď si to nahodíš do toho světla, kde ty ryby jezdějí, jo? Mezi ty dva stíny. No, třeba, tak. Doufal jsem, že tam bude vidět líp, aby byl vidět i ten záběr, ale není, to polož normálně, tak. A takhle ať ti stojí, jo? A my budeme koukat na záběry ze splávku teď. Takhle před koncem odjezdu. Ty sranda, tam nahodíš a oni všechny zmiznou. A že jich tady bylo, tyhle, před chvílí. Ale vidíš, už je hned tam je nalevo od toho. Tam ti plave. 2 tam jsou. 3 tam jsou dokonce, velký. Ale už ti k tomu plavou, hele vidíš, už ti plavou kolem té nástrahy. Ty to vlastně jenom lehce sekneš, až když se ti potopí ten splávek, jo? Ty se soustředíš hlavně na ten záběr toho splávku vyloženě. Mě si to teďko zase vytáhni, protože vidíš, že tady nic není a ty rybičky jsou spíš tady, takže si to vytáhni a hoď si to klidně tady do toho stínu. Takhle jak je ten zelený list, tamhle klidně si to hoď. Ale jo, a jo, jdou ti potom. Nice. Tak si to polož a uvidíš, že si ti to sežere. Splávek si hlídáš, jo, hlavně. Jakmile se ti potopí, sekáš. Schválně, jestli to bude zajímat. Na takhle malou rybičku to je podle mě moc velký, ale uvidíš. A nic, tak si to nahoď dál. Klidně si to hoď až za ten zelený list, jo, tam dozadu klidně. Normálně si povol vlasec, dělej si ho delší. Tak, rozhoupeš si to. No, dejme tomu. Stejný místo, ale takto. Hele, už ti k tomu plave, vidíš, tam jsou hned 2. Ty zajeli zas do toho stínu tam. Ale ty tam máš zrovna jednu tamhle. Napravo od toho svýho splávku. Směrem do stínu teď jede. Vidíš ji tam? Na kraji toho stínu je. Nevadí.
Klidně si to vyndej. O, počkej, nech si to tam ještě. Hele, já ti předám tablet. Nahodím ti to a dám ti to do ruky, jo? Ne. Moc to zamotalo? Ne, dobrý, už to padá ke dnu. Tak. Vedu si tablet, Páťo. A ty máš splávek, jo? Teď už si hlídáš jenom ten splávek zase. Otázka, jestli budou chtít žrát, no. Jako těch rybiček je tu fakt požehnaně i velký. Tak, já ti to zase nahodím, Páťo, až to zase moc u břehu a necháme to vždycky splavat. Jo, tím jak to necháš splavat, tak to děláš víc přirozenější za mě tu nástrahu. Rád ještě ti zvětším trošku víc hloubku. Máme to možná moc nadedné. Bude mi tam chybět ta zarážka, nebo ne? Bude mi tam chybět ta zarážka. Nic, ale dáme tam druhou zarážku, protože potřebuji, aby ti ten splávek stál, aby si viděl ten záběr. Se už. Paráda. Čím když vlastně k tobě ten splávek potom jede, tak si klidně pomalu navíjej tou klipsnou, aby si měl prostě furt jakoby co nejlepší kontakt s tím splávkem, když ti zabere. A když zasekneš, tak aby si fakt zasek hned. No a teď ti plave tady. Ale očividně nemají o tom moc zájem asi. Ale hele, jedna ti k tomu plave teďko. Obě dvě tam jsou teď u toho. Tak třeba to sežere jedna. No, vidíš, že žerou tady. Takže klidně to zkus předně položit. Jenom si to nazvedni a potáhni si to k ním, jo? Tak vidíš, že je přímo tady v tom stínu u břehu. Tak, teď to polož zase a uvidíme, jak na to zareaguje. Hele, máš tam malou rybičku toho. Ale ta pochybu, že se jí to vejde do huby. Ale ty tam máš celý hejnou toho. Vidíš? 4 máš tady nalevo a dvě máš před tím splávkem. Tady v tom stínu hned nalevo máš 3 velký. Ale teď máš jednu přímou té nástrahy, ale zase to otočila. Takže je to asi zajímavá otázka, jestli to sežerou, no? Ale už ti tam k tomu přijíždí, jo? Už tam máš celý to hejno u toho. Bude blbě vidět asi na videu, jo, ale jsou tam všechny 4 teďko, okolo, 5 možná, větších. No, protože kolem toho jezdí, ale nejevej nějak velký zájem, koukám od. Jo, to nevím, můžeš to zkusit zvednout. A je to přece jenom splávek. No, máš si to naviň, to nemusíš zvedat, stačí. Nemáš, hele. Opři si to klidně o ten strom, co máme tady. Udělej si to zase. No, tak to jeden broček chybí, no. Ten splávek se nepostaví díky tomu. Ale už tomu jede. Tady. Na to koukala, zajímá jí to. Ale už je u toho. Teď se o to zajímá, jezdí teďko kolem toho. I do toho džobla. Musím tam dát ten druhý broček, aby ten splávek ti stál. Ty vole, Páťo! To záběr. Ale očividně to nerozjel, takže nebudu si toho všímat. Tak. Tak, teď uvidíme, co to s tím provede. Tak, kam zmizeli, kde jsou?
Nevadí, hodím to trošku dál a necháme to splavat zase k nám. Postaví se? Nice, postaví se krásně. Mě zajímá, že to ťukají do toho, ale tohle ne, to sežere. Tohle, to může splavu, vidíš to? Ale prostě nesežerou to. Oni zatím i jedou, jak to vyndalo z té vody, tak oni zatím prostě jedou, ale do toho párkrát čuknou a pak zase odjedou. Jo, už zase jsou u toho hned, jak to nahodí. Nic, Páťo, pojď si hrát, je to tvoje. Nic, ale vyndej to a zkusíme tam dát kousek toho suchého chleba. Že když se to bude chovat, to bude plavat, takže by mohli na to jít líp. Nežerou, co? Vůbec jim to nechce jít. Nevadí, no. Je vidět, že je to zajímá, prostě k tomu plavou, ale nespolknou si to, no, nějakého řádného důvodu. Ale Páťo, zkusíme ještě jedno místo, dokud máme čas. Podívám se, kolik mám baterky už. Se to nenabíjí? Jo, powerbanka už je vybitá. Hele, zkusíme ještě jedno místo. Já jsem tam viděl spoustu rybiček, jiný druh, než tyhle ty malý cejny, nebo co to je, tak tam by ti mohli brát víc, tak pojď se mnou a zkusíme to tam. Tak, máš tam ještě, tamhle jsou, hele, tamhle pod tím stromem, vidíš je? To hejno? Tak tam pod ten strom budeš nahazovat. Jsou přímo u hladiny, vidíš? Ale podle mě ti zatím půjdou normálně. Nevadí, oni zatím plujou. Ale spadlo ti chleba z háčku. Pěkný tričko, Páťo. Ty ho vrátíš. To máš tak hodinu. Nahoď to spíš jakoby před to hejno, jo? Neházej to na něj. Ale vidíš, a oni ti hned k tomu plavou. A už ti hned to plavali. Vidím, no. Tak si to zmenší. Jednoduchý. Ty dva obratlíky, co máš nahoře, si dáš dolů. Nebo já ti to udělám, jestli chceš. Podrž si tablet. Tak si to zkus. Tak, podržíš si ten splávek. A tenhle ten jedeš dolů. Čekaj, já ti to udělám, počkej. Jde ti to? Jde ti to, dobrý. Jo, i ten horní si dej dolů. Ale ne zas úplně, nech si tam vždycky mezi nima mezeru. Ukaž, jakou jsi tam udělal výšku. Ještě menší si udělej trošku.
Ještě, dobrý, takhle stačí. No, dobré, takhle. Jinak oni už ti odpluli za ten strom tam doleva, že si toho spíš jakoby před ten strom někam. Víš, jak se nahazuje? Tak počkej, já ti to udělám. Dám si tablet a ti to udělám. Budeš si na mě koukat aspoň, naučíš si to. Držíš si vlasec, takhle, tak klopíš, když pustíš vlasec, už ti to pojede dál. A v tom zhoupnutí pouštíš vlasec, bum, zaklepneš zpátky, ty vole, on si tam udělal úsel, vejď do menu. Dobré, tak dáme. Tak, máš to tam nahozené. Jo. Akorát ty rybičky už ti odpluly, no. Ne, hele, plave ti tam jedna k tomu. 2, 3. Dobré. No nic, tak já se s váma loučím. Byli jsme tu přes noc. Udělalo se několik záběrů, bohužel ty ryby z toho spadly po každý. Teďkon poslední den, co jsme tu byli, tak se povedl aspoň krásný malý kapříček. Takže z toho jsem měl radost, že aspoň jedna ryba se povedla. No a bohužel teda se nepovedlo jet na tu zátoku, na kterou jsem měl v plánu. Ale co se dá dělat, no. Každopádně další video bude v červenci, nebo respektive další stream. Doufám, že už to stream bude, jelikož tady jsem to nemohl streamovat z toho důvodu, že já tady mám prostě jednu čárku signálu a někde žádnej, takže ten stream prostě nefungoval, takže jsem z toho udělal čistě jenom video. No a v červnu nás čeká další zátoka a uvidíme, jestli tam budu mít lepší signál pro stream. Když tam nebudu mít signál, tak z toho vyjde zase video. Samozřejmě o veškerých informacích se dozvíte vždycky u mě na Instagramu, takže kdo tam ještě není, tak budu rád, kdo tam přijdete, kdo tam necháte follow a aby vám neutek žádný stream a žádný další informace, takže tak. Nic, já se s váma loučím, nám za chvíli přijede teda taxík a hlavně ať vám to jezdí u vody. Takže Petru zdar, čau.